tak, jak má. Už se nám čítá Twitch. A všechno funguje. Ano, funguje všechno tak, jak má. Zdá se. A doufám, že nebudou žádný potíže s lagama nebo čímkoliv jiným, protože to bych byl docela... Jakože byl bych docela smutný, no, neříkám, že ne. Dáme si tady na rozehřátí pár kompeťáků, než se sem všichni nahrnete. A... pak se na to vrhnem. Nazdar pikosíku, ty vole. Hele, tak si pak pustíš záznam, no, co se dá dělat. Já už jsem třeba, my už třeba máme potom rituálu vánočním a já doufám, že teda vůbec někoho najdem v tuhle dobu. Doufám, že mi to nebude lagovat. To by mi trošku zkazilo den, ale myslím si, že to zvládnem. Máš takový... Co si myslíš, pikosíku, že dostaneš k Vánocům? Hele, mám se... Jo, mám se dobře. Asi teda, podle všeho. Nebo takhle, měl bych se mít dobře, ale mám takovou zvláštní náladu. Čus, Svegel, tyjo, nazdar. Říkám, mám takovou zvláštní náladu. Úplně nějak mi prostě dnešní den nějak nesedí, no. Dáme si tuče Hanza. Instapik, to rozhodně celý tým potvrdí, nebo utvrdí v tom, že chceme vyhrát. Ty kráso, ty jsi neměl 8 měsíců telefon? Ty kráso, hej. Bych asi nepřežil prostě, já úplně takový mobilní fanatik, jo. Ne, to bych nedal, kámo. 8 měsíců bych nedal bez telefonu. Měl jsem... a měsíc takovej tlačítkový telefon a myslel jsem, že prasknu, že umřu, že se zblázním a už v životě, to si radši koupím nějaký, nevím no, jako příště si možná koupím druhý telefon. Hej, cože, to je štít? Díky za follow. To je jenom energobariéra, tak to je hustý, to jsem nevěděl, myslím, že to je v okno prostě, já celou dobu myslel, že tady je v okno. Ono je to prostě energobariéra nějaká. Nazdar, Terminus, bude to Terminus. Doufám, že to není nějaký heslo, který jsem právě řekl špatně. Sorry. Na co jsem přišel? Co myslíš, pikosíku, ty to nějak nechápu. Hele... tým docela, to asi myslím, že když nebudu potejtit za Hanza, že to bude dobrá hra. Samozřejmě to nesmí potajat ti ty ostatní lidi. Na to jsem přišel až teď, no. Ta bariéra kdyby zmizela. Je to není ho! Jo, docela dobrý, pohodička. Čus, Mindsoule. Fuck you, koko, Hanzo. Merry Xmas. To je blbý tohle. Tohle je blbý. Oh shit, ta diva!
Ty vole, ta diva naše, tak ta je MVP úplně jak svině, ale. Úplně největší o kalibru. Trošku lagy, to nevadí. Nice. Paráda. Dobrá hra si myslím. Tyba, co to je? Co je to za týpka, ty vole? Kde je Vraxu? To je nějaký od nich? A na defend, víte, co bychom si mohli vzít na defend? Si myslím, že na defend bychom si mohli vzít Hanza. Kde je Vraxu a jak to myslíš s tím skills? Myslíš, jako, že hraju špatně? Myslíš, že hraju špatně Mindsoule? To bych se bral osobně, tyjo. Aha. Se furt nechápu ten joke od toho Mindsoula. Aha. Tak jako, jestli je to Hanzo God, nejlepší na světě, tak asi jasný, že když je někdo nejlepší, že asi bude lepší než já, ne? Jako já netvrdím o sobě, že jsem nejlepší Hanzo. Takže nechápu tvůj statement, chápeš? Nedává to prostě jakoby smysl logicky. Kdybych tvrdil, že jsem nejlepší Hanzo, tak by to byla jiná, ale já jsem dokonce ještě říkal, že doufám, že mi to poraz Hanza, takže... Nechápu, kámo, co ti myslíš. By the way, jestli jste někdo na YouTube lidi, tak přijďte na Twitch, určitě můžete si tady hlavně pokecat s mnou. Chápu, že vás tady moc nebude, že každý bude na nějaký vánoční večeři. Ale řekl jsem si, že třeba ten, kdo na ní ještě čeká, anebo ten, kdo už je po, třeba jako já. Takže se třeba trošku bude nudit, že už omrzeli ty dárky, co dostal. A že by si třeba chtěl kouknout na nějaký Hanzo skills. To snad, ne, tak dobrý no. OK, pikosíku, hele, dobrou chuť. Šťastný a veselý. To je blbý jako. Hele, blbý, tohle asi jako nedáme. Nebo takhle, neudefendíme to. Dvojku bychom mohli udefendit, jedničku nevím. Ačko je asi Ačko je ztracený. Jasně, Mancele. No tak ono to tak jako, no tak 20 minut. Potka. Já se nemůžu trefit. Kapa. Ty vedy by tohle vyšlo. Ne, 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 pryč. Tak to je nefér. Toho mám, koho tam mají, koho mají, oni mají tyhle ty hrdiny. Ok, myslím si, že... Reaper by to mohl vyřešit, to je v hajzlu, tyjo, tohle. Ty vole, dobře nás rozsekali, no. My jsme právě taky, já už jsem taky pojídla právě lidi. My jsme právě taky pojídla, takže... Nevím no, nevím jako, jaký je optimální čas na to začít slavit Vánoce. Vezme si video teďka. Má si zjí video. Nazdar Remzi, ty vole. A tak. Já myslím, že video bude Gucci. One shot, one kill.
Jakoby upřímně, to druhý DPSko nevypadá, že by něco dělal. Nechci tady zase jako nějakou flamovat, jo, ale tu druhou hru jsem se za moc nepředvedl. Tu první docela, jo, ale tu druhou si myslím, že jsem jakoby, já jsem ani jako neměl prostor, když tak na něm řeknu. Neříkám, že prostě to bylo jako chyba teammateu, jenom říkám, že no, I can't play Reaper. Reaper is pretty hard, you know. It's depend on the aim and my aim is not good. That's why you took Widow, huh? Good point. You got me. Tak se ukaž, kámo. Prčit, takový kousek. Ty vole! Ty vole! Ty vole! What the fuck, Freddy? How about kill Mercy or... A jo, tak ta diva docela on fire. Jak tam, jak utíkal ten soldier a jenom ta Mercy ani ťup, ťup, ťup. To bylo top. Nice, to pomohlo. Tohle ne. Tohle až tolik nepomohlo. To by mohlo bolet. To není fair. To není fair, on dostal heal od Mercy. Jako ano, odpis. Ok, guys, get back and regroup. Úplně se mi tam asi nechce, no. Proč má Hanza? Kámo, není idiot? You just use it without... Well... No one was ready for you, man. Tady by to mohlo bolet. Já nechápu, proč ten náš týpek hraje Hanza, ale... Tohle je tak nef... Jo, já mám tady Mercy. A stejně mi to nepomohlo. Protože určitě střílela. Čus, Nirdus, ty vole. Hele, slavím Vánoce, už my máme tak nějak jinde za sebou, to jsou takový pro mě divný Vánoce, ale... Jakože upřímně nejradši, no to je jedno. Nebudu tady rozpitvávat. Prostě... We have no damage, man. Ty už je to ale prostě, já tady nemám žádný tanky, kdyby tady prostě stála Reinhardt nebo prostě D.Va, tak je to úplně v chillu. My order is ready. Go.
Tohle je tak nefér. Hele, Sensku, já ti to pak hned řeknu, ale teď ti to asi... Teďka jako z patra ti to neřeknu, no. Tak asi jako velp, no. A čum te, prostě to není chyba, to tanci chodí tady sami a DPSka jsou nahoře, jako WTF this logic, jako upřímně. Je ten buzerant. Už to použil, no. Dobrý, no. Budu hrát se subama, jasně, že budu hrát se subama. Budu hrát se všema dneska. Video fuck your mom, what the fuck? Useless. Lol. Let. Hello, you know guys, I have, like, medals mean nothing, but me as a sniper, like Widow and Hanzo, I have a golden damage. And like, what the fuck Barzani did all the game? And why our tanks went low ground between, like, meanwhile, me and Mercy was always on the high ground? That makes no sense, guys. If you want to play this game, you need to play it together, you know? If you feel like, okay, I will go there and DPS do something. No, it's not working like that. I was all the time under fire with the Widow and picking damage. And where was my tanks? I couldn't even fucking do something because I take all damage. And you tanks just go away with no, like, purpose. And you blaming me? It wasn't my fault. I was on the high ground. You should go with me. Yeah, you don't understand the game, please cry more, man. Blame the Widow or whatever. Tyjo, od koho dostává tolik healingu, ty vole? Co bys spravil on vak za 50 korun? Jasně, ty vole. Lagy jak svině teďka. Nice. So 48 millisecond ping, very nice. I like.
Nice, další teleporter. Hej, to nevypadá až tak špatně ta hra. Pokud ji nezničí teda ten teleporter. Dobrý no, tak se tady teleportuju, ty vole. Nice, ty vole. Čus brachialus, tyjo, nazdar, jo, všem veselý Vánoce lidi. Já vím, že teďka nejsem úplně nadšený, jo, ale asi dokážete pochopit proč. 220 ping, very nice. Tomu říkám efektivní účko, tyve, tomu říkám efektivní účko. Trošku nervu, no. Death Racer, aha, už ji někdo má. Tak ryb, no. Hele, já to mám takový trošku jiný doma, takže whatever, no. OK, ale já nevím, kolik nás tady je, mě totiž neukazuje. Já si musím restartovat Twitchery, no. Mě to nějak neukazuje, kolik je tady lidí online. 12, to je krásný. Tyve, já hraju úplně špatně teďka. Takže lidi, nevím, jestli nás tady bude dostatek, ale pošlete mi battle tagy, já vás poinvuju a zahrajeme si Overwatchan do spolu. Čeká na battle tagy lidi, battle tagy. Nebo já bych neodešel jen tak. Jakoby upřímně, mám chuť hrát hrozně moc PUBG, ale budeme dneska hrát Overwatch. Zdravím Deslíčko, hele lidi, kdo si se mnou chce zahrát, tak mi pošlete battle tak, dáme si nějaký arkády, když nás bude víc, tak si můžeme dát třeba všichni proti všem, nebo takhle všichni proti všem, prostě chápete to. Dva týmy proti sobě, jeden, který budu obsahovat já. Takže určitě se nestýďte poslat battle tak a jdeme na to, jdeme si nějaký arkády. Já jsem to minimalizoval. To musím opisovat jak blbec, víte, protože to nemám spuštěný ve okně, ale mám to jako Terrix 2212. Potom tady máme Desly, hej, to je nějaký podenomý Desly. 21372. Já mám 21316, to je náhodička. Kex, very nice. Kek 153 2675. Co tady máme dál? Panda, Martin. Asi hádám, že tam má být battle tag, teda hashtag 21546. Kdo to je? Desly, OK. Nenapsal, to jsou pověry a pomluvy. Tertix, no to jsem napsal, určitě, takhle jsem to. 2212, já si myslím, že žádný ani videodůkaz jako neexistuje o tom, že jsem to napsal špatně, že prostě takhle jako napsal jsem to správně, jako není určitě tady pochybu toho, že je to správně a myslím si, že když je to správně, tak je to správně a dál už bych to nerozpitvával. To další kex, pojď, dal bych si kex. Terix, koho tady máme dál, Desliho už máme, OK. Tak ještě počkáme, nazdar, Mata je borec. Šťastné a veselé Freddy, hele, tobě taky Desli,
tobě taky. Tak. Ne, to jsem nenapsal. Napsal jsem to na poprvý správně. A kdo říká, že... Kdo říká opak, tak je lhář. Sika nasvítím takhle ksicht, aby to bylo takový víc... Ty vole, mám docela přepálený čelo, když tak nad tím přemýšlím. Že já nevím, jestli tak... Možná takhle? No, takhle třeba. To tady mám vlasy. Hej, já tady mám vlasy, mě tady padají vlasy do toho. Panda Martin, hele. Invite to group. Tak ještě jednou. Musíš to napsat Panda Martine, ale s velkýma a malýma písmenkama, tak jak to máš přesně na Battle.netu. Brachialusz2801. Tak. Brachialus, tak ti tady máme. Kolik nás? 1, 2, 3, 4, 5. Ještě jeden by se hodil, ještě jeden by se hodil. Co na ten Panda Martin? Jo, on to napsal velkejma. Tak počkej, tak teď jsem z toho jelen. Má to mít malejma nebo velkejma? Zkusím velkejma. Panda Martin. 2, 1, 5, 4, 6. Mám čekat. OK, Martine. Máme času dost, máme času dost. Hej, tak co je to tady za bordel, kámo? Jdeš rám, Brachialus? Okej. Okay. Jo, Panda Martin. 2, 1, 5, 4, 6. Hej, co ten keks, ten už nejde? Ty nejdeš? Keksík nejde? Je tady Brachialus? Brachialus? Terix? Desly? Akorát odešel keks? Proč odešel keks? A ještě Panda Martin. Aha. Tak do asi tak 50, což je dobrého. 2, 1, 5, 4, 6. A jo, zase. 4, 6. File. Jo, invitations, tady tě někde kámo mám. Tady Panda Martin. OK, jdeme hrát. Akorát ten keks, kámo, keks nejde? Keks nejde? Keksíku, vole. No, tak asi ne, tak prostě... Zkusíme imnout někoho random. Nikoho tady nevidím, to je jedno. Teď dáme hrát, jdeme si arkády a dáme si... Co si dáme? Můžeme hrát tohle, FFA. Dáme si Mystery Heroes. Dáme si Mystery Heroes, to je sranda, to mě baví. Ty už je nás tady 19, nějak starý kupí, vy už jste všichni dojedli, dostali jste dárky a už vás rodiče nezajímají, co? Jo, jo. To jsou ty dnešní děti, to jsou ty dnešní děti. Já musím napsat jednu rychlou SMSku. Tak a teďka budeme asi tak hodinu čekat. Hele, ještě tě možná stěne imnout, kámo. Bronzimus 2351. You are already friends with that invite. My jsme přátelé? Tak to kámo zapínej ty vole, nažav Overwatch a jdeme rád, díky za follow lidi. Páčeko, jo tady Bronzimus, já tě mám, no tak zapínej vole, zapínej. Když to stihneš, tak to stihneš, no, když ne, tak smutný příběh.
A půjdeš další. Budeš další na řadě. Tak ještě jednu SMSku musím napsat. Jinak lidi, co jste dostali k narozeninám, teda k narozeninám, co jste dostali, kdyby všichni slavili narozeniny ve stejný den, to by bylo hustý. Vypadalo by to jako Vánoce, akorát by tam nebyly, to je jedno. Co jste dostali k Vánocu, nebo co si myslíte, že dostanete? Ty vole, to čekání je úmorný. Hej, Bronzimus je tady, invite to group. Ej. Já to musím tady otobnout. Tak. Ponožky. Hele. Musím říct, že ponožky bych docela jako uvítal, protože už mám docela jako docela jako outdated, když to řeknu takhle, jo, tak mám outdated ponožky a ty vole, tak tento kámo zastihl za 5.12. Ty dostaneš 1070. Hej kámo, to mi ani neříkej. Já chci 1070. Ty vole, ty se máš. Já jsem musel všechno kupovat sám, to je nefér. To je nefér. Taky bych chtěl rodiče, který mi koupili 1070. Na druhou stranu. Jako mám 1060, no, musí mi to stačit. Ej, jdeme na ně. Co na pointu? Lol. Ale oni mají point. Lol. Ej, úplně tak nějaký dědek starý, nebo ej, moje záda, co jsi mi to udělal, chlapče? Docela jako za toho Junkrata on fire, ty vole. Hello there. Ne. Plán B. Ten nikdo není. Ne, já jsem umřel. Ne. Ne. Ne, ne, já nechci rád sapu. OK. Nazdar Gizmixy. Nevadí, teďka jdem všechny vyhýlovat. Vydom má hack. Jdem zabít vidou. Plán selhal. Nepočítal jsem s Tracer. Ty vole, panda Martin, dobře, kámo, rozsekej to, Martine. Opice.
Myslíte, že opice jedí třeba kapr? Myslíte, že by si třeba Vincent dal kapra? Easy. Easy. Easy opice, easy kapr. Terix easy carry, okej. Okej. Tak dostal jsem ho random, že jo, tak. Když už jsem to dostal, tak to zahraju. Nemůžu si vybírat. Ej lidi, jak se máte? My jsme tady jenom dva, jdeme do group chatu. Ej! Terix. To je, když jsem Spidovi řekl jednou Špido, bo ty mu říkajíš mě Špido, co je to Spido. Jo, Terix, jsi fakt dobrý za to, mrzí. The thing goes krrrra! Tak ten si o to říká. Jseš ready? Oh, ale já nejsem, já nejsem. Tři. Nazdár. Nazdár. O, já nemám bublinku. Hej, dobrá, jsi dobrá Ana, kámo, dobrá Ana, líbí se mi tvůj postoj, hlavně v tom, že vlastně tady je před tou nevýhlovaný Vincent a ty se nám snipíš. Chudák. Tak tam nejdu. Pff. Jsem na mě chodit nemusel. Rybí řízky, kámo, rybí řízky. Není to prostě, neříká, jsem smažený kapr. I když to budou asi rybí řízky. OK. Já se v tom vyznám, nebojte se. Kde je ta pizda? To je ona. Čus. A tady někde taky někdo šel nahoru, ne? Jo, tam byla ta... Nevím. Tyve, tohle je smažba teprv. Nope. Nice. Vy nám zabírá point! Nestihl jsem to. Prosím tě. Easy. To mohlo... Chtěl jsem říct, to mohlo bolet a ono to... Ve skutečnosti bolelo. Ty ve Desli, kámo Desli, dobře ty. A to jsem teďka ohodnotil Deslo jenom na základě toho, že jsem viděl, že dává účko, až ní odlítávaj pryč. To si zabil Terminus. Ještě jeden. Prosím. Freddy nedostane k Vánocům ani Epic. Nevadí. Dáme další hru.
Nazdar, Spido, kámo, jak se máš? Jaký byly Vánoce? Co jsi dostal k Vánocu? Nebo ještě teprve půjdeš na jídlo? Nebo se koukáš tajně pod kobercem? Chtěl jsem říct pod stolem, ale někdo se třeba kouká pod kobercem na stream. Hej, neříkejte mu Špído, prostě nemá to rád, proč to děláte? Proč to děláte, prostě lidi? Proč to děláte? Říkejte mu prostě Spido. Zikery. Hele, kámo, Spido, pojď hrát. Pojď hrát. Jsme ready. Chcem tě. Zapni hru a jdeme. Say no more. Dostal znovu židli. DX Racer. Jezdíš na ní jako za Freddy ho mladá. chce tak moc. Já si taky myslím, jako že by se měl, víte, jak by se měl jmenovat Spido? Ty bys měl být, kámo, takhle. A nebo by se mohl jmenovat taky Šunkana. Šunga na kaši. Ježíš, chudák, Spiro, nech to bejt, chudáka. Teď to nemá rád. A oni tě mají rádi, ale prostě chápeš. Prostě Já chápeš, taky kámo, nemám rád, když mi brácho. říkáš Terexy, když jsem Tertix. No jo, ale Tertixy, kámo, prostě Terix je lepší. Je to rychlejší, víš co? Jestli řekneš jo nebo s, je jedno, ale prostě Terix řekneš rychlejší než Tertix. Navíc Tertix už je takový trošku jako jazykolám a může se to třeba špatně vyslovit. No prostě, jakoby nějaký jakoby problémy v tam samozřejmě jakoby můžou vzniknout, že jo? Takže tak. Musím napsat ještě pár lidím Happy Xmas, na který jsem zapomněl. Takže tak. Ještě jednomu člověku. A pak zase budu chvilku jako při vědomí. Kámo, prostě Tertix the Gamer. Ne, no, dobře, no, tak si zahrajeme za tohle. Spidey, kámo, Spidey z Ostravy. Tak to je libový. Se mi líbí. Lol. Hej, jestli umřu. Jinak já nehýluju, já jsem Battle Mercy, jo, takže Jo, a healovat bude třeba Orisa teda. Jo. No, například. Ne, Sombra je healer, nebojte, já vás budu healovat, že? No, ale to si pro ten heal musím dojít. No, tak já tě ho nějak vezmu. Já Dobře, tě budu nějak čekat vezmu. tady, budu čekat tady. Tam nevylezu, sorry. Může, máš teleport, víš o tom. Jasně. Hrozný spamer, Jak jsem to spapal? Hele, já tam proběhnu a hacknu toho Reinhardta. Tak, prejna. To byla chyba. Freddy tam nejde. Jo, v pohodě, to byla moje chyba. Já jsem byl moc hladový po té Freddy, Aně. ty nube! Z druhé strany, bacha. Samozřejmě v kompeťáku bych to v životě neudělal. Hold him up.
Break him down. Mohl by mi nějaký nový hlášky, když je prostě takový jako vikingský torp. Terbjörn. It's a Terbjörn. Tohle nevypadá moc přívětivě. Jako sombre je strašně dobré, dobrá no. Škoda no. Zasili mi tam v té budově. No, Freddy, starý Torbjörn main. No. Ne asi. Jako čekám nějakou pentakill, počkej, my nejsme v lolku, co? O lolku, prosím tě lolko, nezmiňuj přede mnou, děkuju. Dobře, jak jsi tomu tady říká, když zabiješ celý tým? Něco to žvácne, počkej, já si vzpomenu, já jsem toho neslyšel. Ej, jo, jde si lolko, ne? Ne, prosím, nemluvte mi o lolku, jako dostanete instaba, nemám rád lolko. Oh my god, Hanzo, please, repik. Tohle je blbý, no. Nech tady našla. Moje turetka. Hanzo, jdi do toho. Hanzo, já tě ale nemůžu obránit. Aha, on tam nikdo nebyl. No. Nevadí. Ne asi, Dota is best, kámo. Dota is best. Ale tohle byla docela easy hra, jako. Pro nás. Hele, Špido, nauč se psát nejdřív a jako pak něco kampa, píš. Za... No, charakter. Týpek nevěděl, co se děje, jenom držel pravý tlačítko a dostal play of the game. Freddy mohl vidět ten skill teďka. Je někdo, kdo by si chtěl snad, kdo by si chtěl přidat, máme jedno volné místo, není problém. Není problém. Komu bych mohl ještě napsat Happy Xmas? Nevím, nikdo mě nenapadá. Možná tady ještě mýmu kamarádovi. Souhlasím se Spider-Manem, Dota je pro malý dětská, League of Legends to je pecka. Kdo to řekl? To řekl Tartix, jo? To řekl Tartix. Je, to jo. To je divný, on se prostě najednou odpojil. To nechápu. Nechápu prostě, Tertixy, nevím kámo. Nevím, prostě ses najednou z ničeho nic odpojil, to jo. Z ničeho nic, to je divný. Jakoby kdyby ses chtěl zkusit připojit znova, nemám s tím problém, no. Hele, Desly, nevím, no. Nevím, jestli jsi tu největší kápo. Není joke. Kapa... Mercy, okej. Okay. Rád si zahraju za Mercy. Z dlouho jsem na ní nehrál. A co je na tom tematický, jo? Pojďte se prosím posvědět tlačit. Jo, jasně, Junkertown, I see. I know what you mean. And I mean what I say. Wow. Sedli, pojď, postav se tam, pojď. Kam se mám postavit? Cože, tady to vůbec neznám. No je, a ty si hovoríš, týpek. Jak jste to našli tady? To jsem o tom vůbec nevěděl, to je hustý. Kde je moje fara? V pohodě, kámo. Tak ten rest je hroznej. Ne!
Tak jsem si zahrál dlouho, za tu mersi, no, bylo to skvělý výkon hned od začátku. Ha, mikrý. Ty vole, kdo to je, ten Swaggy, ty vole. Proč zrovna jsem musel dostat já? A, můj Mekry. Ježiši, zase Vincent, já chci Mekryho. Ta tady se jde mrtvá. Ty ve tři mej, lol. LOL. Nevadí. Ale ne, tak tohle už vadí. Hledy, počkej na Ipsa, stoj. Jakoby nemám moc žil, tamhle heal velkej. Snad se tam dostanu. Okay. Nice, dobře von. Tady nám někdo loupe perníček. Doslova. Tu, jak jsem to přeskočil, to byl jinačí trick jump. Musím říct, že jako Vincent mi docela jde. Co se hezky podíval do nebe. Čus Foresto, kámo. Konečně se mi splnil můj dětský sen. Ok, no, tak já mám za... Ne, tak tohle odmítám hrát. Woo! Fredry. Ano? Keď skočíš, tak postavu ti nechá. Cože? No, už ne, ne, ano. Noční můra ožila. Je, to je náhoda, já jsem umřel úplně, bez ničeho nic. Bože, proč to sám taky to pochutí? To je úplně náhoda, já jsem za to umřel na to Lucy, já to jsem nechtěl. Ano. Jo, tady vlastně musím držet. Ono to... What? Ono to... Ta kulička od Moiry ničí Tavry. Jako vážně. Tak to je pěkně... Na hovno, ne? To je dost na hovno, ale na druhou stranu je to dobrý vědět. To nebudou čekat. Nice. Aučko je zpátky. Jdeme někam položit.
Jdem položit kabel. Nice, to vždycky potěší. To je vždycky potěší, Foreste. Děláme z toho trošku battle wagon. Kde mám věž? Jo. Ty, já jsem hrozně dlouho nehrál za tu symetru a trošku netuším. Už začínám zvykat. Hrdý pozor! Ne! Ne! Proč já? Ah, ty se máš, Foreste, dostal ramky, já jsem dostal pěknou piču. Yeah. Proč nemůžu dostat třeba sombru? Bych si rád zahrál za sombru. Ale jo, dobrý, máme to. Headshot forever. To je ten dobrý hráč, ten Švegl. Je, já jsem to udělal na špatnou stranu. No, já se s Dčkem mám taky, ale chtěl bych jako ty ramky, no, kvůli tomu PUBG. Zatím dostávám samý hrdiny, kuby, který jsem chtěl, no. To je pravda. To je pravda. Já vždycky, když to udělám nějakýmu Zeňátovi, tak si připadám jako hrozný borec s tou sombrou, ale teďka z pohledu Zeňáty je to hrozná hovno teda. Mám docela žízeň. Má naše EMPčko. To bolelo. A kolika gigový SSDčko? Jsem málo řekl megový. Taky ty bude stream, Freddy. Vůbec netuším. Záleží podle počtu donatů a vzhledem k tomu, že to bylo nula, tak to teďka vypnu po týhle hře. Tak to už se skoro bálíš, že? Nejlepší je, že vy si... A 120. Ani to číslo neukazuji. 120 je fakt zbytečný. Jakoby na systém asi dobrý, ale aby si s tím jakoby něco pořádně mohl dělat, tak je to na ono. Aspoň 240. Pásá jedna sekund. Ou, ten Macri Pain 2-2. Ten to docela jako kropí. Jak se zabil skoro sám? Hej, ty lagy mě štvou už, ale prostě. Já chci jak nějakýho zábavnou postavu. Jo. To je ono. Really? Yes, běž tam, ano, tyjo, sama. Jseš chytrá. Ne, tam nikdo nebyl. Já vás teda zapustím, ale ještě přijde.
Ale já teďka fakt jako streamuju hodinu, myslím si, že na Vánoce je to docela OK jako. Takže je to tak, lidi. Podíváme se na poslední play of the match. Jo, to byl ten začátek, ten tady hrozně vykl, ten týpek. A spíš tak jako dodělal. Docela po této aimu přímě. Čekal jsem teda mnohem jako brutálnější. Dáme tady panda Martinovi. A já se s váma teda jako rozloučím. A doufám, že jste si stream užili, byť trval jenom hodinu. Já samozřejmě nechci tady... nechci vám nějak krást čas s rodinou nebo něco takového. Takže vám to ulehčím a vypnu to já, protože já teda ještě sám jakoby chci jít dolů. Ještě se někde pokecat. Možná teoreticky bych možná mohl ještě přijít dneska, ale abych pravdu řekl, tak jsem docela unavený, protože jsem dneska spal jenom 3 hodiny. A docela mě to vyčerpává, no, jakoby, když bych jenom hrál a tak jakoby, chilloval u toho, tak by mi to asi nevadilo, kdyby hrál třeba PUBG, ale ono ještě u toho mluvit a vymýšlet u toho nějaký komentář je docela dost vytěžující. Já možná nevím, asi jste si toho i všimli, že mluvím trošku jako pomalejš, úplně nemluvím jako s nadšením, ale... Prostě je to tím, že jsem unavený, no. Ještě jsem fakt spal 3 hodiny a vzhledem k tomu, že já se vždycky jako chci připravit, prostě mít jakoby všechno v pohodě, s předstihem, abych právě nemusel potom třeba něco na poslední chvíli dohánět, dodělávat, kupovat, tak jsem vlastně spal 3 hodiny kvůli tomu, že jsem vlastně stával brzo, protože jsem musel stihnout... obchody, otevřený obchody, neboť jsem jakoby byl samozřejmě připravený, ale potřeboval jsem koupit nějaký dárky, jakoby já jsem už připravený dárky, ale musel jsem koupit ještě dárky pro pár lidí, mámu, tátu, babičku, dědu, strejdu, tetu, bratrance, druhýho bratrance, něco jejich dětem, a vlastně jenom pár drobností jsem dokupoval. Byl to asi košík, takže chápete, že prostě člověk je unavený i s tou vší přípravou na ty Vánoce, když to nenechal prostě na ten poslední den a nemusel se jako prát mezi lidmi o poslední kusy zboží, tak to bylo fajn. No. Jako jinak pohoda, jinak klasický Vánoce. Nejhorší je, že mi došla kofola. Tohle sto lidí je poslední kofola, co tady mám. A nebo víte co, hele, já nechám ten stream zaplay a budeme si povídat, protože upřímně mě, a já nevím teďka o čem, hej, teďka jsem domluvil story s tím, to mě úplně nabudilo. A potom, teďka, budeme si povídat prostě, já nechci teďka hrát, budeme si povídat. A uvidíme, jak se vám to bude líbit. Jestli vám to nebude líbit, tak asi půjdete. Nebo víte co, dáme si ještě Hearthstone. OK, dáme si ještě Hearthstone. Jakoby to je taková chillová hra, u toho člověk nemusí moc přemýšlet, jestli prohraju, tak prohraju, whatever. Ale... Docela mě baví si s váma povídat. Hej, když jsem dal play teďka, launching. A... Jo, co jsem dostal já, jo? No, já jsem nedostal nic. To je jednoduchý, já jsem nic nechtěl. Já prostě... Všechno, jakoby, co chci, jsem si koupil za vlastní peníze, co jsem si vydělal. A... Nepotřebuju... Já jsem vypnul zvuky. Co? Nebo to je jenom stišený? Teď se mi vypnul. To je divný. No to je jedno, vy mě slyšíte, ne? Teď se mi vypnul. Jo, dobrý, vy mě slyšíte. Tak to je pohoda.
No, tak prostě vy jste taky tak jako částečně moje rodina. Vy jste taky částečně moje rodina a mám 8 GB RAM, ano, mám 8 GB RAM Forest, jestli se ptáš. A já bych se nejradši pustil písničky, jako upřímně k tomu Hearthstoneu, ale streamuju i na YouTube. Víte co, já to vypnu, já na chvilku přeruším stream, abych to přepnul jenom na Twitch a budeme si pouštět ještě u toho písničky. Samý pecky si dáme, i když, nebo ne, já nevím. Se nerozhodne, já nevím, co chci momentálně, já jsem upřímně docela i docela jako, já nevím, co dělat, já asi půjdu, nevím. Jinak líbí se mi moje slovní spojení, asi půjdu, nevím. Asi půjdu, nevím, do kopce masážení a tohle je blbý, no. Měl jsem vyložit toho Doomsayera. To je zpět damage a když vyloží ještě něco, no já mu to teďka nezabiju, no, to je blbý. Špátým kola, to už může být pozdě. Oh shit. Tak to jo, I like. Tohle je mega dobrý. Tak tohle bychom teoreticky jako mohli tak jako nějak jako pořešit, no, jako to teoreticky, ale ne. Dáme na prázdno Doomsayera. Ono bude muset zabít. Yes. Ono bude muset zabít a my příští kolo dáme Dragon's Fury. Minimálně to využije 2 až 3 miniony, což je, myslím si, že docela optimální play. Jinak já jsem dostal ještě k Vánocům elektrický zubní kartáček. Takže tak, no. Co jste dostali vy lidi? Napište mi to. Napište to do chatu, co jste dostali. Ups. Jako mohlo to být horší, no. Tak teďka si musím líznout 5 damage, 6 damage minimálně. Takže Blizzard, nebo cokoliv. Ať ty vole, zrovna tohle, to je fakt smůla. Jako upřímně, vždycky tam, jako mám tam samý velký spely a teď mi to lízne tohle. To je fakt, ale Overwatch dneska už asi nebude, já jsem na to moc unavený. Jakoby, můžeme si povídat, ale nechce se mi moc mluvit, no. Nebo takhle, nechce se mi u hry moc přemýšlet, tryhardit. Cokoliv s tímhle společného. No, prostě nemohlo třeba předtím jako fungovat. My jsme nemohli být kamarádi předtím, proč až teď? Ty jsi dostal free scooter? Tak to bych nechtěl, kámo. Nazdar Atrejku, tobě taky šťastný a veselý. Doufám, že jsi dostal nějaký pěkný věci. To je paráda, když už se začínou chodit subové, to už jsou prostě lidi, co znáte, co vás dlouho sledují. Máte takový pocit toho, že máte takový pocit radosti, když sem prostě přijde někdo, koho si prostě pamatujete, máte takový pocit jako taky jako bratrstva, rodiny, to je skvělý. Jakoby Brachialus, říkáš si o to, víš co, prostě Spido je mod a je to
věrný fanoušek a ty urážíš jakoby de facto mýho věrného fanouška, takže si chápeš, že no, nevím, jestli bych zasáhl, kámo, nevím, jestli bych zasáhl, jakoby ty ho roustíš a ale roustíš nepravýho týpka, no. To je blbý Foresto, no, to je blbý, to bych nechtěl. Ještě se mi to neděje. Čus, kámo. Myslím si, že tohle ho trošičku vyvedlo z koleček, z míry. jak už to zakecává. Jak už to zakecává, týpek. A Trejku, ne, ty kráso. Akorát je mi divný, že neslyším ten Hearthstone. Well played. Thank you. Jak už dělá? Já nic. Já jsem v tom nevině. To on? Ne, tak všichni jistě chápem, že to brachialu smysl ze srandy, ale příště si dávaj jako pozor na pusu. Kame. Okej. Dáme si, hej, vy se tady nějak kupíte, já bych chtěl poděkovat. Hej, ale to je fakt divný, že neslyším žádný zvuky prostě. Mega divný to je. A tohle to funguje. Tak je to jenom Hearthstone, proč ho neslyším? Aha. Neříkám nic. Rozhodně to nebyla moje chyba. Nazdar, Vetrixy. Hej, vy všichni máte ty vánoční. Já možná taky vánoční, díky Jirkovi. Já mám Pikachu a... Yes, já mám Dolesto. Ne asi, tyjo. Ne asi. Díky Jirkovi. Škoda, že to není Jirka. Hele, Milane, pak se na to podívám. A jinak chtěl bych Atrejkovi teda... moc poděkovat za ten sub další. Moc si toho vážím. A je fakt skvělý, že... Já to ani nevím popsat prostě. Já jsem fakt rád, že mám vás prostě. Že si můžu teďka jít s kým povídat. Protože upřímně dnešek nevyšel úplně tak, jak jsem si myslel. Takže... docela set story, no. Teď nevím. Ale si dáme dům, ne? Dáme dům, nejsme pusí, s to doženem do toho 10. kola. Já nevím, Atrejku, jestli slyšel moje děkovné zprávy. Ježiš, to je tahle týpek. Kristus. Fresh from Kazakhs. Hey. This shit way too crazy. Hey, you do not amaze me. Hey. I go from Russia, ACA. Gucci gang. Pak tam říká, spend $10 on new chain. My bitch do lock cocaine. I forgot her. Ne, fuck. That bitch, I forgot. Něco takovýho tam říká. Nějaký takovýhle hezký slova. To je blbý. To je blbý, toho se blbě zbavuje. Všichni tady chcípneme. Cože? To je ústý, Milane. Ne, tak to na mě...
To je libový. Já to věděl. Ej. A teď to dá za 6, víš co, když jsem tam potřeboval minule, tak to nedalo za 6. Ne asi, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Foresto, zabij se, kámo. To je, je to řešení prostě, ne. Neříkám, že ne, já bej tebou, já kdyby byl tebou, už to dělám, už upřímně už to udělám dávno. Nevím, na co čekáš. Rodina. Jakoby mě spíš dneska naštvala, no, takže upřímně nevím, jestli tam chci. Nebo takhle, jako, asi bych tam šel, ale jenom kvůli jídlu. No co mluvit, kámo. Přiším kolem mi zabije Fénixe, jak nemilé. Jdu na to. Ok, Foresto. Pak pošli fotku. Jako nejlepší bude, když skočíš z vysokého mostu a budeš se nahrávat na, na Messenger a přesně těsně předtím, než dopadneš na zem, tak pustíš to nahrávací tlačítko a pošleš mi to do zpráv. To bude Gucci. To bude Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. No, nevím, no. Jako ovci na to asi používat nebudu, takže přijdu od dvojkovýho Pyrose, čert to vem. A víte co? A já bych použil, no, docela zablokovaný jsem. Tu jsem. Jsem takový kreativní. Jestli někdo bude chtít vymyslet zase nějakou smrt nebo něco takového, tak není problém. Tohle je blbý trošku. Tohle je trošku blbý, ale jako zvládnem to. Všichni tady chci, brava. Jsem se docela zablokoval, když tak nad tím přemýšlím. Jsem mohl dát toho Pyrose, Freddy ty pitomče. Hele, králíka, jednoduše, vem prostě cokoliv. A mají z něho tím do hlavy, pořádně, nejlepší třeba nějaký velký kámen. Třeba, tak takovej. Hej, my tady všichni chcípneme dvakrát, to je nefér. Kolik mám kary v ruce? 10. No jo, ale co zahrát? On zahrál asi Doomsayera. Nevím, co zahrát. Všechno se mi zdá takový důležitý. Děkuju. Zahrajem Doomsayera, ať se nepřelížem. Takhle. Jsem trošku funěl, no. Pro jistotu všichni umřeli třikrát, pětkrát, 500 000.
Já jsem si to myslel, že to týpek bude mít. OK. Tohle mi nevadí. Ještě jednoho má. Ne asi. To mi nevadí. To mi trošku vadí. Co vrátí do ruky bez tak. A teďka přijdu o dalšího miniona. Ne. A to není armor. Jaina. Oh shit. Fuck. Fuck my life. Jdi na chuj. Suka, bliať. To je blbý, no. Co zahrajeme za 4, ale. Já jsem blbec, já jsem je nechtěl zabít. Já jsem úplně zapomněl na to, že mu to vrátí do ruky ty miniony. To je v hajzlu. Bageťák, tady nějaký tyjo, Magna fanoušek, a to byl předtím můj. Nebo ne? Nebo jsi byl od začátku Magnu? Ne. To je hajzl. On je chce přelízat normálně. To mi nevadí. Ne. To mi kinda vadí. Co to dělá? A já už nemám. Top ten. Town se hodí. Hej, ten týpek je na to možná hůř než já. OK. Jakoby to, že nemám Jainu, docela zabolí v tenhle případ, no. Tak hraj, kámo. Jsem přesně věděl. Pojď něco dobrýho, velkýho. Jako dobrý, já si nestěžu. Tohle je dost dobrý counter proti němu. Destroy damage mi, ne, to má vlastně warrior. Backstab, nebo něco takového, nějaká taková kulišárna. Že ho to baví, kámo. Ježiši, už zase. Ej! Jak to, že ho má tolikrát, ale? Tohle je blbý, no. Tohle začíná smrdět hovnem. Korily. Ne. Doufám, že nemá nějaký kombo brutální. Doufám, že nemá víc jak 16 damage. Protože... Hej, kolikrát má tu... Jo, aha, on se to vlastně může nakopírovat tímhle s tím.
What the fuck? What the fuck just happened? Proč to udělal ten týpek? OK, no. Přesně, kdyby odmáčil kolo, tak by vyhrál, protože bych si líznul a mě by to dalo damage. OK, jako já se nebráním, jo, já se nebráním. Já se nebráním. A Call of Pain. Hrajem proti Handroji, to bude rychlá hra. To bude docela rychlý, ale to se bojím. No, zrovna takový velký věci. Nejen ve hře. A je blbý. To bude určitě ten Spell Hunter, ježiš, to tak nesnáším prostě. Taky nesnášíte Spell Huntry? Já nejvíc. A už je to tady. Ale očividně to byl jako rank 10 prostě Roguna a věděl, co dělá, takže... Takže tak, no. Jako pohoda, těžká pohoda. Myslím si, že worth it. Jako zajímavý secret, to každopádně. My to vyzjistíme, vzhledem k tomu, že je to takhle pomalý, tak prostě proč ne? Vyzjistíme to takhle. Upřímně Tar Creepera bych si radši nechal proti minionu. Ježíš, to bude nějaká levárna s tou coinou. Já to říkal. Říkal jsem to. Jasně, kámo. Pětkrát třeba. Jo, mluvte přes sebe, v pohodě. Jakože... Bez problému. Tenhle týpek asi bude vědět víc než tam ten Hunter. Ale blbý no. Ale blbý. Si myslím, že to s tím Barnesem je pěkný bullshit, jo. Jakože, on to měl jenom jednou tu kartu. Aha. Ale já přežiju, kolo chcípnu, jako. To je ono, to jsem chtěl. No nic, tak jsem dead. Tohle je fakt bullshit. Nicméně lidi, já se s váma rozloučím, popřeju vám krásnou neděli, popřeju vám krásnou neděli, hezký svátky, doufám, že jste si užili Vánoce v pozitivním duchu. A já se s vámi rozloučím, mějte se fanfárovi a čus.